Tou poslední obcí, na kterou se čekalo, byl Jihočeský Doňov se 68 voliči. Data z téhleté obce přišla krátce před 4:00 ráno a tím se stále průběžné výsledky změnily na konečné. Vypadají následovně. Vítězem historicky druhých eurovoleb v Česku se stali občanští demokraté 31,5% hlasů. Na druhém místě ČSSD 22,4%. KSČM získala 14,2% hlasů a lidovci 7,6. Vyplnily se ty prognózy statistiků, že do europarlamentu se dostanou pouze tyto 4 zdejší parlamentní strany. K 5% hranici se ze všech dalších kandidujících uskupení nejvíc přiblížila Suverenita, což je koalice Jany Bobošíkové, která získala 4,3%. A teď už si můžeme prohlédnout konkrétní tváře, které nás v příštích 5 letech budou reprezentovat v Bruselu a ve Štrasburku. Evžen Tošenovský za ODS, mimochodem vysoký počet preferenčních hlasů přes 100 000. Jan Zahradil ho doprovodí do Evropského parlamentu, ve kterém už byl. Stejně tak Hynek Fajmon obhájil svůj europoslanecký mandát. Dále uspěla Andrea Češková, dosud zastupitelka Prahy 5. Další Oldřich Vlasák, opět úspěšná obhajoba. Uspěl taky Edvard Kožušník, vedoucí sekretariátu Přemysla Sobotky, šéfa Senátu. Další tváří, která se dostala do Evropského parlamentu, je Miroslav Ouský, opět obhajoval svůj mandát. Milan Cabrnoch, taktéž úspěšná obhajoba. A Ivo Strejček, i on už europoslancem byl. ODS tedy ten 31% zisk přetavila v celkem 9 mandátů a zůstává na svých 9 měla a 9 bude mít. Jak uspěla ČSSD, Jiří Havel, její hlavní ekonomický expert, se prosadil. Richard Falbr už byl v europarlamentu a obhájil. Stejně jako Libor Rouček. Dále tady máme Olgu Sehnalovou, která postoupila za ČSSD, Zuzanu Brzobohatou, to je poslankyně. A spolu s ní taky Pavel Poc, krajský funkcionář v Karlovarském kraji. Robert Dušek, poslanec a další tvář ČSSD. Sociální demokracie získala celkem 7 mandátů a oproti těm 2, které měla, si výrazně polepšila. Za KSČM uspěli Miloslav Ransdorf, Vladimír Remek. I oni dva už mají zkušenosti, stejně jako Jiří Maštálka. Všechno jsou to europoslanci, kteří už v Bruselu a ve Štrasburku úřadovali. KSČM vsadila na osvědčené tváře. Jaromír Kohlíček, další bývalý a současný europoslanec, 4 mandáty pro KSČM, ta si o 2 pohoršila. No a zbylá 2 místa obsazují lidovci Zuzana Rojtová a Jan Březina. I oni obhajovali úspěšně. Pokud jde o volební účast, kterou uvidíme za chvíli, tady ještě krátká rekapitulace. ODS 9 mandátů, ČSSD 7, KSČM 4 a lidovci 2. To je to 22členné české družstvo, které nás bude v Bruselu reprezentovat. Teď tedy k volební účasti, ta se nakonec vyšplhala na 28% a 2 desetiny. K tomu je velmi podobná, jako byla před 5 lety.